vesmírné zdar. Nejdřív si vyber tým, ke kterému se přidá Krypton. Průzkumníci z týmu Krypton, Neon, Krypton. Jupiter má Mars je do... Nyní se můžeš pustit. Zdejší restauraci po zemi. Frito. Rychle Marie Frito. Franco Kaka. Prima. Vesmírná policie má... Vesmírní pašeráci tě žádají.
vesmírní geologové z... Boom, boom, boom.